Ahoj, já vás vítám u dnešního videa. Dneska si připravíme jedno z klasických maďarských jídel, vepřový perkelt. Tak se jdem do toho pustit. Připravíme si maso, máme tady vepřovou plec, kterou si trošku očistíme od blan a všeho toho bordelu. Nakrájíme si ho na silnější proužky a z těch proužků si nakrájíme kostky o průměru 2 cm. Maso si posolíme, promícháme a dáme odležet do ledničky. Teď si připravíme zeleninu. Cibuli, papriku, kterou jsme si očistili, a rajčata. Cibulku si nakrájíme najemno. Papriky si nakrájíme na kostky o průměru cca 1 cm. A omytá rajčata si rozpůlíme, odřízneme bubáka, to tam nikdo nechce, a nakrájíme si je taky na kostky. Zeleninu máme připravenou a jdeme si to uvařit. Vezmeme hrnec, dáme tam 2 lžíce sádla a necháme rozpustit. Přidáme cibulku najemno a opečeme do zlatova. V této fázi přidáme maso a hezky si ho opečeme z obou stran. K opečenému masu přidáme lžíci mleté sladké papriky a základ pořádně zarestujeme. A teď už přijde na řadu naše nakrájená zelenina. Hodíme do základu a všechno to společně tak 2 minutky promícháváme. Po 2 minutkách zalijeme vývarem, ještě to celé jednou promícháme, přiklopíme a vaříme, než máme maso měkké. Během vaření to kontrolujte a míchejte, ať se vám to ze spoda nepřipálí. Po hodince a možná něco přes se nám omáčka krásně zredukovala a tou zeleninou i zahustila, takže nepotřebujete to zahušťovat žádnou moukou, výškou, ničím. Ochutnáte, dochutíte solí a máte hotovo. Pokud se budete držet přesně receptu, tak jsem to ani nedosoloval a bylo to fakt skvělý. A jako přílohu jsem k tomu udělal šťouchaný brambory s cibulkou, petrželkou a úplně to stačilo. Skvělý recept, určitě ho vyzkoušejte. Nezapomeňte mi dát odběr a hlavně si to doma uvařte. Mějte se krásně a dobrou chuť. Čau.